Čau všichni, já jsem Chucky, vítejte u dalšího úžasného videa. Ještě nevím, kdy přesně tohle video vydám, ale chtěl jsem vám říct, že 28. června, což je v úterý, se přesouvám na měsíc do Anglie. Co to pro vás znamená? Nebudu odpovídat na Skypeu, nebudu odpovídat na Facebooku, pravděpodobně nebudu na komentáře odpovídat. Prostě zmizím. Prostě na měsíc nebudu existovat. Za poslední měsíc jsem tady pro vás připravil pár videí, aby v červenci mohli všechny vidět a bylo to, jako bych tady vlastně byl a vydával videa normálně. Abych řekl pravdu, chtěl jsem toho přetočit mnohem víc, ale zvítězil na mě takový ten pocit, udělám to zítra. Znáte to? Jo, mám čas, jo, udělám to zítra. V době, kdy natáčím tohle video, mám asi 3 dny do odjezdu a pořád ještě nemám všechny videa dokončené, takže tohle bude vážně úžasný víkend. Rád bych v Anglii udělal aspoň nějaké to 1-2 videa, třeba alespoň z cesty, ale všichni víme, jak to dopadne, protože jsem velice pracovitý člověk, kapa. Proto mám takový trošku blbý pocit, že se na to stejně vyseru. A tohle bude pro tohleto kratičké video všechno, jenom jsem vám teda chtěl říct, že budu pryč a že tady nebudu, tak ať si nemyslíte, že jsem umřel. Za chviličku začínají letní prázdniny, takže vám všem přeju, ať si je pořádně užijete a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se fajn, čus.